Tak tady se můžeme podívat na komín, který jsme začali stavět. Je to komín Plevaka, jsou to rakouský komíny s keramickým vložkováním. Je to komín, který přivádí vzduch ke krbu tady tím prostorem okolo toho vložkování. Tady je vytažená kanalizace na odvod kondenzátu. On tam kondenzát ani tolik vznikat nebude, spíš na odvod vody, která tam případně naprší a nateče. Tady u těchto komínů to zase až tolik nekondenzuje. Kde se topí dřevem? To je vybírací otvor. Dole je hozený papír, aby dolů nepadal bordel. Jak se staví vložky, tak se slepujou takovým tmelem. Vím, se to potom vytírá houbičkou, aby to nebylo takový různě vyteklý dovnitř do té spalinové cesty. Takže teď je tam dole papír na bordel, ten se potom vyndá, až se komín dostaví. Tady za komínem minerální vata probíhá skrz stropní konstrukci a minerální vata je okolo celého komínu prostupu tou stropní konstrukcí. Tady v tom obalu dodávají takové lepidlo na slepování těch keramických vložek, takže to se tam nanese, postaví se na to další keramická vložka a to lepidlo ono vyteče trošku dovnitř do ty spalinové cesty, tak se to tam vetře hlubičku. Tak a ten tmel, který tam vytekl dovnitř, tak se otře houbičkou ještě. Tak vždycky po metru, tak se tam umístí takováhle kovová objímka, aby udržela po všech stranách stejný rozestup té betonové vložky. To nám zajistí takovýhle držák. Komínové tvárnice jsou z Liapor betonu, takže jsou odlehčené. Tak a tady je vidět, když se tam usadí ta tvárnice, tak jak tady ty pružiny, jak nasměrují tu keramickou vložku v tom komínu. Tak a s komínem už se blížíme nad hřeben.
montážně přichycený ke krovu, aby se nehoupal, protože už je opravdu hodně vysoký. A to teď se koupí vlastně pojízdná. Má na tom na korbu, zadá se na hodinu. Tak, komín máme vyzděnej až k poslední tvárnici. Do té nadstřešní části tak se vsouvají dráty, roxory. Dáváme 10 roxor 3 metry dlouhou a tím se zajistí celá ta nadstřešní část toho komínu. Ty dráty se potom ještě zalejvají hřidoučkým lepidlem. A tím je komín vystužený. Komín je přikotvený pomocí ocelových úhelníků ke krovu. Bohužel jsme museli dát zhora vazníku, protože nám dole překáží svislý sloupky, který vychází přímo do toho úhelníku, kde bychom to dávali ze spoda, takže v podstatě tam ten úhelník nejde dát. Takže teď je to montážně takhle uchycený a až přijde pokrývač natahovat difuzní folii, tak si to bude muset rozebrat, natáhnout si folii a vrátit to tam potom zpátky. Jinak to bohužel udělat nejde. Tak a tam, co se dávali do těch děr ty roxory, tam je taková dírka, takže jsme tam nasadili trichtýř a zalejvá se to řídkým cementem.